Dneska si ukážeme oktávku, ale s naftovým motorem 1.6 TDI a automatickou převodovkou DSG. Ahoj kamarádi, zdravím vás u dalšího prověrkového videa. Dneska 1.6 oktávka TDIčko, DSG, takže suchej automat, o kterém na fórech a všude je toho napsáno už spoustu, a tak se tomu budeme taky dneska trošku věnovat. A automat je to 72 000 km, takže téměř zánovní auto. Kapota společně s oboma předníma blatníkama je samozřejmě původní, aspoň teda co se týče nějakých naměřených hodnot na lakoměrce, ale abychom si byli 100% jistí, zda vůz nebyl zepředu nebo zezadu bourán, tak je potřeba samozřejmě základ, tahat sebou všude baterku a podívat se vepředu na nosníky a na šavle. Dále velice důležitým indikátorem je rok výroby předních světel, ten by se samozřejmě mělo shodovat s rokem výroby toho auta. Samozřejmě je možné, že můžou být světla klidně o rok starší, protože můžou být na skladě, ale jak vidíte tady, máme taky 18, takže ten rok je naprosto totožný. Jedinou lakovanou částí vozidla je tenhle ten pravý zadní blatník společně s dveřma. Já už lakoměrku mám schovanou, ale ukážu vám samozřejmě zase tu hranu lakování, abyste viděli zhruba, jak to vypadá, když je auto lakovaný. Jde to trošku hůř vidět, ale myslím si, že alespoň trošku to na tom videu uvidíte. Opravdu tady v těch místech je prostě vidět ta hrana toho lakování, kde tyhle ty hodnoty jsou už původní a tady ta vnější strana je lakovaná. Samozřejmě všechno bylo děláno v autorizovaném servisu. Vidíte, že je zde i nalepená znova ta ochranná nálepka, která samozřejmě musí být u každého auta. Pokud budete stát u auta, který na jedné straně to má a na druhý ne, tak samozřejmě je tady něco špatně. Nejspíš ta strana byla lakovaná a podobně. Abychom si byli více jistí, jestli auto nebylo nějakým způsobem víc bouraný na zadek, tak samozřejmě bude muset vyndat tyhle ty hezký pneumatiky, které máme v kufru. Ano, jedná se o zimní pneumatiky Bridgestone. Koukneme se samozřejmě klasicky na rok výroby. Tady to máme na druhé straně. Tak. A rok výroby vždycky vidíte tyhle ty dvě čísla. První dvě čísla znamenají týden v roce, v kterém to bylo vyrobené. Takže 45. týden, takže ke konci roku 2017. Pneumatiky mají zhruba necelý 4 roky. Myslím si, že vzhledem k tomu, jak jsou starý a vzhledem k tomu, jak mají hezký vzorek, tak minimálně ještě 2 sezony vydrží. Další skvělou věc, kterou máme v kufru, tak jsou gumové koberečky. Ideální na zimu, abyste si nezničili ty textilní, tak máte ty gumové. A jak se podíváte na tu zadní část tady vlastně toho šneka, který je vyrobený v továrně strojem, tak ten je původní, takže nemám zde pochyb, pokud nenajdu něco jiného ze spoda, že by auto dostalo nějakou větší ránu nebo něco podobného. Jedná se opravdu jen o povrchové lakování toho pravého zadního blatníku společně s dveřmi. Abyste to měli kompletní, jak jste na to u mě zvyklí, tak pojďme se podívat ještě na pneumatiky, které jsou na voze. Jsou tady z pneumatiky Continental. Podíváme se zase na rok výroby.
první týden 2018. Vzadu máme hezký kotouče. Já to zkusím trošku zaměřit, abyste to správně viděli, tak už se to chytlo. Destičky, jak vidíte, tak mají zhruba 70%. Pojďme ještě na předek. Na předku vidíte taktéž velmi hezký kotouče a destičky takhle z boku, když se na ně podíváte, tak takhle vypadají destičky, které mají zhruba 60, maximálně 70%. Jak jsem v úvodu slíbil, tak bych se rád vyjádřil k 1.6 ve spojení s DSGčkovou převodovkou. Nemám s tím vlastně žádný problém. Jediný, co tady je trošku problém, tak ty spojky, které tam jsou, protože nejsou, je to suchý automat, není to mokrý automat, tak nemají takovou životnost a jejich trvanlivost nebo jejich životnost je zhruba 100 až 150 tisíc kilometrů. 100 tisíc kilometrů zhruba v městském provozu, 150 tisíc kilometrů, když s tím jezdíte nějaký dálky a podobně. Ano, je to sice nepříjemná věc, na druhou stranu mám informace od automechaniků, že opravy těchto, nebo oprava těchto spojek není vůbec moc drahá. Maximálně to vychází na nějakých 15 až 20 tisíc korun, což když si vezmete klasickou spojku spolu s dvoumotným setrvačníkem, tak za ní necháte v autoservisu klidně stejný peníze. Takže jak říkám, ano, je to určitý riziko. Na druhou stranu, když už to přijde, tak to nestojí úplně žádný obrovský peníze a vzhledem k tomu, že je to všeobecně známá věc, tak v tom s tím vlastně umí dělat téměř každý autoservis. A jelikož jsme si všechno, co bylo potřeba z exteriéru ukázali, nic dalšího zajímavého jsem tam pro vás nenašel, tak je teďka čas se s autem projet. První a velmi důležitý ukazatel, zda automatická převodovka je v pořádku, tak je ukazatel, že si auto bez jakéhokoliv přidání plynu pouze po, když jakmile odblokuju brzdu, tak si by si sám, jak vidíte v pravém horním rohu, sám přeřadí z jedničky na dvojku. Ukážu vám to ještě jednou, abyste to viděli. Takže pustím brzdu a auto se rozjede a přeřadí si samo na dvojku. Ano, vlastně ta řídící jednotka vyhodnocuje spoustu věcí na ty převodovce, které musí být v pořádku. A jestliže jsou v pořádku, tak to auto si samo z jedničky na dvojku zařadí. Je potřeba k tomu samozřejmě víc věcí. A další důležitou věcí, co je, tak musíte stát na rovině, nesmíte to dělat do kopce a zároveň ta převodovka musí být trošičku zahřátá. U studených převodovek, když s autem hned vyjedu, tak mi to nedělají. Ale ve chvíli, kdy auto běží 5-10 minut na volnoběh nebo ujedete pár stovek metrů, tak by vám to mělo samo přeřadit. Dále, jak jste zvyklí u mých videí, pojďme se podívat na další zajímavost, na kterou bych rád ukázal, a to je, že samozřejmě teplota vody je důležitá, ale mnohem důležitější údaj je teplota oleje. S autem doporučuji klientům jezdit do nějakých 70 stupňů Celsia, zhruba takovýto piango, jak se říká, a až teprve bude mít teplota oleje nad 70 stupňů Celsia, potom je možné tomu autu takzvaně víc nakládat nebo víc ho vytáčet a podobně. Znamená to, že třeba já, když jezdím s těmahle automatickýma převodovkama, tak než mám 70 stupňů Celsia, tak jezdím na Dčko, na tohle Dčko, který nám vlastně ukazuje zase v tom pravém horním rohu. Jakmile mám nad 70 stupňů Celsia, přeřazuju na Sko, což u tyhle převodovky se dělá tímhle tím způsobem. Vidíte, zase se nám to změnilo na Sko a v té chvíli auto tolik nepotáčí. Na můj vkus malinko až přetáčí ten motor, ale řeknu vám na rovinu, za mě mnohem lepší, když auto se víc vytáčí, nebo motor se víc vytáčí, než oproti tomu, když se potáčí, protože tyhle ty otáčky jsou, myslím si, že velice špatné pro motor. Já si to raději trošku ručně podřadím, ať tam má aspoň nad 1500 otáček, protože opravdu pod 1500 otáček nedoporučuji vůbec jezdit. Takže jak jsem říkal, máme teplotu oleje nad 70 stupňů, přeřadil jsem na Sko a takhle vlastně budu dělat celou prověrku do konce. Co dál k tomuhle autu? Co bych rád řekl k 1.6? Ti, co mě znáte, tak víte, že jezdím s 2-litrovou naftou, že ty 1.6 moc nemusím. Na můj vkus jsou ty auta prostě pocitově slabé
ano, někdo bude oponovat, že to jede dostatečně, ano, jede to dostatečně, ale je to spíš motor pro klidnější jezdce. Já potřebuju ve chvíli, kdy prostě předjíždím na nějaký okresce, potřebuju mít dostatečný výkon k tomu předjetí, což prostě pro tu 1.6, u ty 1.6 pro mě prostě není. Ale rozhodně to není špatný motor. Mají mnoho společného s 2 litrem, ale je ten 2 litr prostě přijde víc odladěný motor, nebo to auto prostě s tím motorem jede tak pocitově mnohem lépe, je to příjemnější, cítíte se bezpečně a zároveň ta automatická převodovka DSG, která není suchá, ale je takzvaně mokrá, jak se říká, je samozřejmě mnohem spolehlivější než u ty 1.6. Takže vlastně ve všech směrech je to lepší, na druhou stranu samozřejmě ten 2 litr je o dost drahší než ty 1.6 a na českém trhu téměř ty auta nejsou. Ještě když jsem mluvil o tom režimu sportovním na tom na ty ovanské převodovce, tak bych vám chtěl ukázat, jak vlastně ten sportovní režim řadí. Za mě přesně tak, jak máte řadit i s manuální převodovkou, tak takhle ten S-kový režim řadí. 2500 otáček a dává tam další kvalt. To je to, co já doporučuji klientům u každého auta, ať je to manuál nebo automat. Prostě pod 1500 otáček nejezdit. Ideální otáčky pro tyhle ty moderní motory jsou 2000. Někdo může oponovat, že samozřejmě to auto v těch vyšších otáčkách si vezme zhruba o 0,2 až 0,4 litru víc nafty. Ano, je to tak. Ale když si potom spočtete, kolik vás budou stát opravy těch Eggerventilů, těch DPF filtrů a podobně, tak za mě rozhodně to za to stojí jezdit v těchto otáčkách, než to někde šolíchat lehce nad volnoběžnými otáčkami a pak se divit, kroutit hlavou nad těmi drahými opravami, které samozřejmě z toho vyplynou. Když srovnám toho 2 litra ještě s tou 1.6, tak dalším důležitým aspektem, který tam je, tak je samozřejmě spotřeba. Samozřejmě papírově vychází 1.6 lépe než ten 2 litr, ale když to vezmu nějaký klasický provoz, kdy s tím autem jezdím dálnici, kdy s tím autem jezdím nějaký městský provoz a podobně, tak mi ty motory vycházejí, co se týče spotřeby, téměř na stejné úrovni. Takže závěrem k tomu motoru, pokud máte tu možnost a máte nějaký penízky navíc, tak rozhodně sáhněte po 2 litru. Pokud oželíte i nějakou například výbavu, protože ty 1.6 bývají kolikrát i hezky vybavený, ale já bych raději jezdil v příjemnějším autě na jízdu, než aby to auto mělo úplně všechno, protože si myslím, že takový ten základ u těch 2 litrů najdete vždycky. Ale neříkám, že 1.6 je špatná, to vůbec ne. Pokud máte raději klidnou jízdu, nevadí vám prostě, že to auto nejede úplně tak, jako ten 2 litr, tak klidně šáhněte po té 1.6. Ale je pravda, že vlastně z tohle konkrétního kousku já mám celkem radost, protože přesně funguje tak, jak má všechno. Samozřejmě koukneme, v jakém stavu je ten olej, který máme nyní v motoru, a jinak tomu autu nemám co vytknout. Co je pro mě další příjemnou věcí, tak jak jsem ukazoval, v kufru jsou zimáky, takže co si budeme povídat, ano, jsou to jenom pneumatiky, na druhou stranu ta investice, ušetříte třeba dalších 6000 korun za zimní pneumatiky, což je velice příjemný. Takže to auto zatím má všechno tak, jak by si já představoval. Pokud nás pustí na zdviž, tak si to ukážeme, nebo minimálně vám to aspoň nahraju, co je na tom autě ze spoda špatně. A napíchnem si diagnostiku samozřejmě, kápnem si olej a podobně a pak si to shrneme. Ještě takový poznatek, klient se rozhodoval mezi 1.5 TSIčkem a 1.6 TDIčkem. A já jsem teda moc rád, že si vybral právě tu 1.6 TDIčko, protože těm 1.5 TSIčkám zatím já moc nevěřím. Je to dost novej motor a myslím si, že nějaký ty základní bolesti tam ještě třeba nemusí být vyřešený. Zároveň ty 1.6 prostě jsou tady už nějakou dobu a za mě jsou to moc povedený motory. Takže kápli jsme si olej, ten se nám už rozpíjí v autě. Pojďme se podívat, máme tady nějakou, vypadá to jako emulze, ale s tímhletím se setkávám poměrně často a je to, aspoň teda dle mých poznatků, je to kvůli toho, protože se čistí motory a potom tahle ta voda tam pod těmi víčky zůstává. Pojďme si sundat ještě dekl motoru. Podíváme se na vstřikovače, jak vypadají. Tak, já si jenom skočím pro baterku. Takže, baterku už mám. Doufám, že to aspoň nějak základně trošku uvidíte.
ale já už jak se dívám na ty vstřikovače, tak vidím, že jsou suchý, neprosakujou. Samozřejmě je třeba počítat, že někdy tenhle ten čtvrtý vstřikovač bývá trošku od oleje, protože vedle toho máme hned nalévací hrdlo a ne každý se vždycky trefí, tak samozřejmě nám trošku oleje steče ke vstřikovači, takže tohle je poměrně standardní. Pojďme se podívat ještě na vodu. Takže expanska nám pěkně foukla, tak jak foukat má. Pojďme se podívat na vodu. Já vám ještě zasvítím ze spoda do ty expansky, abyste to správně viděli. A vidíte, že je krásně čistá, průzračná. Nemám zde pochyb, že by tam bylo něco, co tam být nemá. Nedávno, co jsem točil 1.6 TDIčko, tak ta měla nějaké chybičky a pamatujte si, že nakonec to dopadlo poměrně špatně, ale u tohle auta zatím nemám sebemenší pochyb, že by na něm bylo něco špatně. Samozřejmě koukneme se ještě ze spoda, napíchneme si diagnostiku, ale zatím to auto působí velice dobře. Takže, a jak jsme na tom s olejem, pojďme se podívat trošku proti sluníčku. Jak vidíte, sice je trošku na hraně, myslím si, že má najeto do 15 000 km, ale já bych ho rozhodně už vyměnil. Dalším důležitým faktem, na který chci upozornit a který vám bohužel neukážu, tak to je, jak nám auto voní. Tohle auto, jelikož je z roku 2018, tak musí cítit novotou a opravdu to auto voní moc příjemně. Takže žádný cigarety, nic podobného tady necítím, naopak cítím, jako bych si kupoval v autosalonu nový auto. Já z toho auto mám fakt radost, protože ať co zkontroluju, tak všechno je tak, jak má být v těch kilometrech. Ano, máme tady nějakou výměnu oleje a filtru, ale to přece je potřeba počet u každého nákupu a zbytek věcí zatím není potřeba žádným způsobem řešit. Pojďme na podvozek. Takže natáčení na dílně šlo pouze bez zvuku, protože tam byl velký hluk, ale jak jste viděli, podvozek úplně v pořádku, i co se týče toho lakování, který máme, toho pravého zadního blatníku společně s těmi pravými zadními dveřmi, bylo to opravdu jenom povrchové. Co se týče prahu a všeho ostatního, tak jsou ty místa původní. A co se týče těch předních vyteklých tlumičů, to je spíš taková vlastnost těch aut, než úplně vada. Vídám to u těch aut opravdu od těchto kilometrů a jak říkám vždycky, tak není potřeba to zatím měnit. Já bych s tímhletím tlumičem jezdil klidně dalších 50 000 km a myslím si, že se nic nestane. Poslední taková chybička, kterou tady máme, tak je ťupka na čelním skle. Ona sice jde vidět zevnitř, že je nějakým způsobem lepená, ale asi nic moc. Na druhou stranu je to do 2 cm, není to úplně vzorném poli řidiče, takže si myslím, že pokud to nějakým způsobem nebude se rozlejzat dál, tak s tím člověk může jezdit klidně v pohodě dál. Tady máte ještě cenu auta, abyste to měli kompletní se vším všude. Tak kamarádi, napíchli jsme si diagnostiku a jsme u konce. Vyzkoušeli jsme si samozřejmě zamykání a veškeré věci na autě. Diagnosticky bez chybových hlášení.
Auto máme lakovaný zadní pravý blatník, zadní pravé dveře. Jinak auto v naprostém pořádku, v kufru zimáky, na autě letňáky, pěkný kotouče s deskama, žádná velká nehoda, vytekly lehonce přední tlumiče, ale zatím bych to vůbec neřešil. U svého původního auta, kde jsem měl na to 170 000 km, tak to vypadalo dost obdobně a ve chvíli, kdy jsem to auto prodával a mělo na to 250, tak ty tlumiče vypadaly stále stejně. Ale hlavně, to auto se chovalo přesně tak, jak mělo, takže vlastně nebyl ani důvod ty tlumiče měnit. Přátelé, za mě je to opravdu povedený kousek, já veškeré informace řeknu klientovi, ale já vlastně nemám důvod, proč to auto nedoporučit. Je to sice 1.6 se suchým automatem, ale troufám si říct, že minimálně rok, dva pán nebude mít s tím žádný další problémy a potom ho bude čekat nějaká ta možná investice do těch spojek. Takže moc povedené auto, já bych si přál, aby všechna auta v českých autobazarech vypadaly právě takto, jako tento kousek. Já děkuju za vaše sledování, za vaše komentáře i případné rady, nějakou zpětnou vazbu, moc si toho vážím a budu se na vás těšit u dalších videí. Nezapomeňte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj!